producent našeho posledního alba, jmenuje se Armin Effenberger. A my mu tímto samozřejmě děkujeme za jeho skvělou práci. Se baví o štěstí, byla to ta pravá, co voní jarem a taky neřestí. Oči si maloval výrazný lokotíte, a to se mi líbilo. A možná viděla, co chlapi chtějí, a možná jí to taky chybilo. A když jsem se díval, se král vlastní hlavy, jsem nakoupil, šel, ale se smál.